přepečovávání k syndromu vyhoření. To je téma, které je zvlášť v současné době velmi aktuální, protože jsme zmítáni spousty problémů. Mladší generace samozřejmě musí chodit do zaměstnání, starat se o rodiny a do toho se snaží samozřejmě věnovat péči i třeba seniorovi doma. Velmi často jsou vztahy dobré, není nějaký problém hlubší, leč postupně dochází k vyčerpání, k únavě a podobně. Ukážeme si některé momenty, kdy by bylo fajn, aby třeba pečující se takovým způsobem nenechal ničit, sám si to zatím neuvědomuje. Takže jak vypadá přepečovávání, tak to bychom se chovat neměli. Babičko, ahoj, jak se nespáš? Dobře se nám, prosím tě. No není mě dobře, není mě dobře. Není dobře, vůbec, a jak ti můžu pomoct? No já bych potřebovala, aby si mě nějak jako spravila ty nohy. Jo, já to tam mám nějaký zaseknutý. Já se na to podívám. No nějak mě to tam, prosím tě, nějaké zadat. Aha, běžíš to po. Já se omlouvám, já jsem tě nechtěla. No. Že bych ti tam dala nějaký polštářek třeba, dívej, já tady mám takový. Co, to je takový ten, než... Ten druhý, tenhle nechci. A kdyby jsme to zvedli úplně ty nohy? Tak já myslím, ne, taky ne. Tak jako bude... Jenom mi to nějak posuň, prosím tě tam, jo, k sobě, takhle. Dobrý. Jo, je to lepší. Tak. A takhle to chceš nebo zahrnout pod nohy? Takhle to můžu. Jo, jasně, jo, takhle to dobře, takhle to dobře. Ty až žízeň máš. Žízeň máš? Žízeň mám, no. No, dáme ti hnedka napít? Jo. Chceš hnedka napít? Tak to máš. Ale je v tom šťáva, ta, kterou máš ráda. Já to nechci. Já jsem tady měla... Nechceš? Já jsem měla čaj. Čaj jsi chtěla. Čaj. Teplý čaj jsem tady měla. No. Já ti to dám takhle lžičkou trošku, nebo? No dobře, ale tak můžeme to zkusit. Ale ty se poleju. Co? To jsou... Takže bych ti dala ten čaj do tohoto? Můžeme, no, tak to zkusím. Tak já si takhle trošku prostě tě zvednu, jo, ale já nevím, jestli mě to půjde, protože mě dneska strašně je tak. Počkej, jak si to blížíš. Počkej, to... Dobrý, mám ti dát nějaký léky od bolesti? Nebo že bych ti to třeba za tou hlavou tady nějak... Já už radši. No to neříkej, babi, to jsou hrozný. Takhle to neříkej, to je hrozný. Dívej, si takhle to pod ruce, tak. Já už si pomoci. Ale ne, co bychom tady dělali bez tebe? Ale takhle je mi vedro hrozný. Tak počkej, tak já ti to takhle ještě odhrnu. Takhle je to lepší. No, už jo, takhle to lepší. Jo. A teď mám... A nemáš hlad? Třeba nechceš ty, něco? Ale když bys mě podala v vrchu tady to, jo, já tam tu ruku, ale asi nedám. Musíš to. Dobrý. A tu druhou, prosím tě, už vůbec tam, jo. Dobrý. A já si takhle trošku... No, počkej, pozor. Ty se tak zvednou a jo. Ažiže, a teďka ta hlava. Hlava se ti motá. No mám je zakloněnou, ty to nevidíš. Ježíš, tak je to správné, vidět, prosím tě. Promiň. Tak já nebej, asi zavolám všemu jinému, já nevím, ty se o mě vůbec nedokážeš postarat. To já se rozumím, já už chci učit. A nechceš třeba něco dobrýho? Nechci nic. Alebo že bych ti třeba ne, ty křížovky? Nechci, já už nic nechci. Prosím tě, už si sedni, radši nic nedělej, taky si odpočiň, protože já už stále umřu. Ne, babi, to neříkej, že bych ti to tady ještě poklidila trošku. Tady to máš takový trošku špinavý. No, tak můžeš, no. Dívej, tady máš toho plyšáka, který máš ráda. Chceš ho? Lehci. Nechceš ho? Okay. Tak, já to tady pouči. Tak, dobrý, ještě co tady? Spravíme. Prosím tě, ještě mě trošku posprav to pyžamo, mám to nějaký tady strčený. Tak. Úplně, a to tak jsem nikdy neměla, to prostě já nevím, co to dneska je. Jo. No, nebuď smutná. No. To bude dobrý. A tak víš, jak tě mám ráda. Já vím. Mám tě fakt, já tě mám hrozně ráda. Ale prostě já potřebuji, aby se o mě někdo staral. Já to prostě nezvládnu, jinak vám umřu. Babi to neříkej. Hele, já si vezmu volno v práci. Tohle vůbec neříkej. Já si vezmu volno a budeme spolu celý den, jo? Dobře, tak jo, uděláme to jo, tak. Tak jo. Tak já si tady na to k tobě sednu a přečtu ti třeba nějakou knížku, co? Ale co tam máš? Já tady vytáhnu. Jaký třeba ten román, jak si ti líbil, jak jsme ho četli minule? No, tak kousek můžeš, no. Ale já si stejně usmím. Tak, milé dámy, já vám do toho vstoupím. Vidíte to?
Myslíte, že taková pečující vydrží déle než týden, 14 dní? Za jak dlouho se nám zhroutí s takovou péčí? A co babička? Proč si nesedne? Proč si nepomůže sama aspoň trošku? Takto. Když se nechá pečující pomaličku ničit, tak ho to velmi rychle doběhne. My si řekneme, jakým způsobem bychom tomu mohli předejít. Najít cestu je strašně těžké, ale obvykle je to o tom nastavení těch mantinelů. I pečující má právo na svůj život. Musí si říct někdy, ne, bude to takto a budeme mít nějaké spolu domluvené hranice, kde já ti ráda pomůžu, ale nemůžu ti obětovat úplně všechno. A je potřeba, aby to vzájemně fungovalo, aby to akceptovaly obě strany. Babička je na lůžku, je ve své bublině, má pocit, že má svoje problémy a že její problémy jsou jediné na světě. Nejsou. Ona, ta vnučka, je taky trápená mnoha věcmi a je potřeba, aby dostala sama pro sebe prostor. Takže jak se stane, že z přepečovávání se stane vyhoření? No jednoduše, vnučka toho bude dávat tolik a tolik a dávat, až nebude mít co dát, až jednoho dne skončí sama na psychiatrii. Takže jak z tohoto ven? Babičce ukázat, že není problém podat jídlo a pití, není problém udržet lůžko čisté, ale nebude s ní 24 hodin, nebude jí držet za ruku a nebude si brát volnost práce, kdykoliv si babička vzpomene, protože brzy vnučka přijde o práci. To znamená, umět si nastavit ten mantinel tak, že ano, babi, budu tady dvakrát denně, ale mám svůj život a pokud mě ho nemůžeš akceptovat, nemohla bych za tebou chodit a musel by chodit třeba někdo výrazně častěji než já, cizí. Takto se můžeme domluvit, že zkusíme domluvit pečovatelskou službu, ona přijde děvenka nějaká ráno, třeba i večer a já za tebou, babi, ráda přijdu na kafe a ráda ti pomůžu večer, ale víc už nezvládnu. Nebojte se říct, ne, mám své limity a tam už prostě nemohu. Takže zachovat si své vlastní duševní zdraví a ono to i babičce pomůže a bude jistější, protože bude mít nastavené, jak to může fungovat.